David Gowie, člověk se řekl. Tak máme za sebou další přípravné utkání derby s Kutnou Horou, vítězství 2-1, že jsme to vrátili soupeři z posledního černého zápasu. Jak si ty zápasy spokojené? No tak myslím si, že se hrál docela zajímavý utkání, že jsme hráli ve středu, opět přišlo docela dost lidí, tak s tímhle tím můžeme být spokojený. Vítězství 2-1, zase jsme to aspoň poplatili, takže je na čem pracovat, ale ještě máme měsíc, takže... Myslím si, že tam bylo pár výkonů, které byly opravdu solidní. Zase na druhou stranu tam, jak jsem říkal, tam byly nějaký výkony, které prostě nechytili ten vstup do toho utkání a to mě mrzí. Co nás čeká? A čeká nás soupeř z Moravské divize, Říše v sobotu 10:00. Díky moc, ať se daří. Tak vítám u kamery ještě trenér hostů, Radka Kulánka. Spojený jsem s nějakýma lidskýma věcma, které plnili chlapci správně, takže tam si z těch 90 minut něco dobrýho najdu. Samozřejmě tam byla spousta nedostatků, ale vzhledem k tomu, že když by pominu dva zápasy, které jsme odehráli, jsme byli včera prvně na hřišti a věnovali jsme se nějakým věcem taktickým, který jsme propadali v těch utkáních jak s Třemošnicí, tak s tím Brodem, tak to tam bylo, to bylo správný, ale samozřejmě pod dojmem, že nás je 20 a máme ještě 2-3 hráče prvně na zkoušku a musí mi tam dát, když je chci vidět, takže potom ta kvalita hry upadla. Myslím si, že i... Pozvět vaše fanoušky na váš zápas nejbližší? Nejbližší zápas v sobotu, jedeme do Třebeše, což by měl předměstí Hradce, od 10:00 a potom v pondělí, úterý trénink a středa zápas doma s Velimi. Mm-hmm. Od? Od 18:00. Děkuju moc, ať se daří. Taky děkuju.